Scénář loňské baráže s Opavou začal dostávat ostřejší kontury hned v první třetině šestého utkání. Mužem večera byl zcela určitě brankář Novotný, který pochytal i nemožné. Zdálo se proto nepochopitelné, když po utkání prohlásil, že na něj znojemští útočníci vystřelili za celých 60 minut snad jen dvakrát. Ale ať už to myslel, jak chtěl, pravdou je, že jeho výkon udal základní charakter celému zápasu. Pro výsledek byly rozhodující opět dva slepené góly. Při tom prvním proklouzl Kuběnovi puk nešťastně mezi betony. Při tom druhém neměl znojemský golman proti brejku dvojice Adamec-Mejzlík nejmenší nárok. Jiskřičku naděje nabídl Znojmu sám hokejový pán Bůh, když prapodivným odrazem od plexiskla namazal puk Voštovi před opuštěnou branku. Jinak by totiž domácí hráči Marka Novotného ten den těžko překonali. Asi nejvíc by o tom mohl vyprávět útočník David Pazourek. Dvakrát měl na hokejce nejen vyrovnání, ale možná i otočení zápasu. V tom druhém případě na něj zívala větší část odkryté branky a přesto zůstalo skore stejné. Stav 1-2 vydržel až do poslední minuty a tak přišla na řadu powerplay. Při ní se dostal do obrovské šance Ondřej Vošta. Puk mu však podklouzl a Melenovský ukončil znojemské trápení střelou do prázdné branky. A opavský přízrak začal strašit naplno. V začátku prostě tam byla taková nálada, říkám, taková velice smutná, kdy kluci to strašně moc emotivně prožívali a spolu s náma. Nicméně dali jsme jim volno, nebyli jsme v Karasku, pak jsme se sešli, nicméně všichni byli odhodlaní v tom sedmém zápase se ještě o to poprat. To bych lhal, kdybych říkal, že jsem o tom byl přesvědčený, že to utkání vyhrajeme, to si myslím, že nemůže říct nikdo a každý, kdo vám říká, že o tom byl přesvědčený, nemluví pravdu, o tom jsem zase přesvědčený já, ale na druhé straně musím říct, že jsem věděl a doufal, že šance prostě existuje. Já osobně jsem si to tak nějak nechtěl připouštět, ale za toho stavu, když to bylo 3-3, tak jsem si říkal, že to přece není možné, aby se to opakovalo ještě jednou. Na ten sedmý zápas jsme jeli s tím, že prostě chceme vyhrát, že je chceme porazit. A to oni, co vyprávěli v televizi, že už prostě slavijou, že už vyhrál, že to udrželi, tak to nás ještě víc vyburcovalo a já myslím, že všichni dali do toho svoje srdce a tak jsme to dotáhli tam, kde jsme teď.